Krásný dobrý den, milé lektorky a milí lektoři. Pokud jste vytvořili svůj první digitální produkt a přemýšlíte, jak ho dostat k lidem, tak je vaše video právě pro vás. Podíváme se na to, jak využít SimpleShop, jak si nastavit prodej digitálního produktu, ať už je to e-book nebo videokurs či webinář, a jak to potom propagovat a propojit s webovou stránkou nebo se sběrem kontaktů a využít potom e-mailingovou propagaci. Pojďme se podívat na úplné základy a pokud by vás zajímalo víc, a to třeba tvorba té prodejní stránky nebo potom nějaké funnely a propojení těch automatizací s automatickými e-maily a podobně, tak mě určitě kontaktujte a věřím, že to probereme na konzultaci pro lektory nebo vám třeba natočím nějaké další video v příštích měsících. Do SimpleShopu se jednoduše přihlásíte pomocí e-mailu a hesla. Kliknete tady vlevo na nový produkt, který si pojmenujete a vyberete, jestli je to e-book, video, což asi je nejčastější, nebo jestli je to nějaký webinář. A já tady dám e-book, kliknu na pokračovat a už se tady můžu vlastně vyplňovat údaje o tom svém produktu. Je to docela jednoduché, uživatelsky přátelské, SimpleShop má vyloženě na všechno návod krok za krokem, mají i dobrou podporu po e-mailu nebo po telefonu, takže věřím, že se člověk tím zvládne docela dobře prokousat. Potom, co si pojmenuju ten projekt, nebo ten produkt, ten e-book, tak tady vlastně volím, kolik bude stát a tady si dávám nějaké zabezpečení, například počet stažení na uživatele nebo vlastně tady nějaké ochranné pixely nebo ochranné stránky. Tady nahrávám ten placený soubor a tady můžu přidat ukázku, ale nemusím. A pokud s tím člověk začíná a třeba ještě ani nemá vlastní web nebo si neumí na webu upravovat, vlastně vytvářet třeba nové stránky, tak může použít prodejní stránku SimpleShopu. To znamená, že já vůbec nemusím mít web nebo nemusím vůbec vlastně ten produkt dávat na web. Já můžu tu stránku vytvořit tady na SimpleShopu. My si ukážeme, jak taková prodejní stránka na SimpleShopu vypadá a jak vypadá ten odkaz versus jak to vypadá na webu a proč je to na vlastním webu lepší. Takhle vypadá prodejní stránka mého e-booku Průvodce online lektora, která je vytvořená přes SimpleShop. A je to jednoduché, je tam text a je tam tlačítko kupte nyní. A můžu si tady i stáhnout ukázku, takže řekněme, že svoji funkci to plní, protože když se na tento odkaz uživatel překlikne, tak si vlastně může primárně stáhnout ukázku, přečte si vlastně něco o tom e-booku, přečte si recenze a jednoduše může kliknout na kupte nyní a tady přes tuto stránku si e-book objednat, automaticky mu přijde na e-mail. Takhle ale vypadá prodejní stránka na mém vlastním webu a vidíte, že je to trošku profesionálnější, že to hnedka vypadá líp, že to možná působí důvěryhodněji a zároveň se ten člověk o mě i může dozvědět více informací a může se překliknout třeba tady v patičce na můj Instagram nebo tady v záhlaví na kontakt, může se dozvědět ten člověk vlastně něco o mně, kdo jsem a proč by si e-book měl koupit a celkově to vzbuzuje větší důvěryhodnost. A není to ale jediný důvod, proč prodávat ty produkty spíš na vlastním webu, než přes tu prodejku toho SimpleShopu. A dalším důvodem je to, že pokud prodávám vlastně tady přes ten SimpleShop, já se vrátím zpátky na tu prodejku, tak je to cizí odkaz, který vypadá takhle. form.simpleshop.cz a potom nějaké číslo. Za prvé to nepůsobí úplně důvěryhodně, jak už jsem říkala, ani ten odkaz, ani ta stránka. Ale za druhé, mnohem důležitější důvod, pokud se uživatel proklikne sem na tuto prodejku,
něco si o tom e-booku přečte a i hned si ho nekoupí, což se stává docela často, že si lidi potřebují o tom našem produktu nejprve něco přečíst, podívat se na recenze, na obrázky, promyslet si to, vrátí se nám třeba po čase zpět, tak mně se vlastně nikde neukládají takzvané cookies, informace o tom člověku a já na něj nemůžu potom později cílit třeba svoji reklamu. Zatímco když prodávám ten e-book tady u sebe na webu, tak já vlastně na webu sbírám souhlas s cookies, sbírám informace o tom, že ten a ten člověk byli na tom webu a já potom můžu vlastně s tady těmi údaji dál pracovat a můžu třeba na lidi, kteří navštívili můj web za poslední týden, měsíc, rok, cílit reklamy na Instagramu a na Facebooku. Pokud se pro začátek rozhodnete pro prodejní stránku zde na SimpleShopu, můžete to později i samozřejmě změnit. To, co je nejdůležitější, je ten prodejní formulář, kdy vy tady vlastně nastavíte množství, zbývající počet kusů, který se hodí třeba u nějakého webináře, kde máte omezený počet účastníků, řekněme třeba na 10 lidí. A slevový kupon určitě doporučuji, a pokud budete dělat do budoucna nějakou slevovou akci, nějakou kampaň a potom si tam vlastně samozřejmě zadáváte možnosti platby. A první volba je platba převodem na váš korunový účet, podnikatelský účet. Můžete si tam zadat také převod v eurech na váš eurový účet, pokud máte. A do budoucna, pokud byste to chtěli udělat ještě profesionálnější, ještě na vyšším levelu, můžete přidat i platbu kartou. Já osobně používám platební bránu The Pay a je to česká platební brána, a jmenuje se takto, a kde je vlastně nějaký poplatek asi 130-140 korun měsíčně a pak platím 1% z prodané částky. A platební bránu si jednoduše implementujete na právě ten svůj web, a nebo můžete využít ještě Stripe, který teda je v angličtině, ale vlastně funguje to dost podobně, jenom tam není, myslím, měsíční poplatek, ale poplatek v nějakých procentech. Takže doporučuji omrknout tyhle dvě platební brány, Stripe a The Pay. Ze zákona je povinné mít tady nadpis objednávka zavazující k platbě, na to pozor, zavazující k platbě, myslím, že to má být nějak takhle nebo podobnými slovy, a ze zákona je povinné tam mít dodatek, že je to zavazující k platbě. Potom tady vlastně vyberete ty způsoby platby, které tam máte, a tady vlastně zadáváte to, co chcete, aby bylo v tom formuláři. To znamená, když člověk potom klikne na to koupit, tak jaké údaje jsou tady. Jo, to, co je povinnost vyplnit, je s hvězdičkou, a jestli to chcete na celý řádek nebo půlka řádku. Takže tady si vlastně člověk nakliká ten prodejní formulář, který potom vypadá takto. Důležitý je souhlas s obchodními podmínkami, to je zase ze zákona povinné ty obchodní podmínky přidat. A přidávají se přímo tady zase na SimpleShopu v tom formuláři, a to v záložce ostatní. A tady dole v záložce ostatní budou obchodní podmínky. Jednak tam můžeme vložit obchodní podmínky, které máme na webu, odkaz, a druhak tam můžeme a měli bychom, je to zase ze zákona povinné, vložit i PDF s obchodními podmínkami, které dorazí společně s produktem tomu našemu klientovi do e-mailu. Takže obchodní podmínky taky důležité. Tady potvrdím nákup a potom si vlastně i můžu nastavit, co se bude zobrazovat, pokud člověk ten produkt objedná, to je stránka po objednání, jestli na mě vyskočí text objednávka byla přijata, mockrát děkuji, e-book už míří do vaší schránky. Jo, tam je to zase na kreativitě,
a nebo si můžu nastavit v té sekci ostatní nějakou děkovací stránku a URL po objednání. Jo, já mám vlastně všechno nastavené na svém webu, aby se mi zobrazila stránka po zakoupení webináře a vlastně člověk zůstává na tom mém webu. A jde to ale i bez toho. No a pak tady je ještě stránka po uhrazení, kde většinou je od SimpleShopu automaticky nastavená faktura. Zákazník si může stáhnout doklady, případně tam zase můžu něco napsat. Automaticky je to nastavené tak, že ten produkt přijde kupujícímu do schránky, do e-mailové schránky. Pokud používáte SimpleShop a chcete vložit produkt na vlastní web, tak v tom produktu dáte tady kód pro vložení a je to takovýhle HTML kód, který jednoduše skopírujete pomocí Ctrl+C. Otevřete si svoji webovou stránku, kterou jste si vytvořili a vložíte vlastně na web tento kód. A na naší šabloně pro lektorský web se to dělá úplně jednoduše přes Divi Builder. A já si otevřu svůj web, tady kliknu na fialové tlačítko a tady vlastně v této sekci dám vložit HTML kód a ten kód tady vlastně vložím. Ukážu to ještě jednou. Kliknu tady na ozubené kolečko a tohle vlastně je ten kód, který jsem já pomocí Ctrl+V jenom vložila, potvrdím, kliknu na ukončit, builder, uložit a zavřít. Teď tady vidím jenom takovouhle větičku, prodejní formulář ze SimpleShopu, ale jakmile vlastně vyjedu z toho úpravného módu, tak je tady celý ten prodejní formulář přímo na mém webu. Takže takhle to funguje a pokud já si chci vytvořit úplně novou prodejní stránku, tak to vůbec není žádný problém. Já si můžu vzít nějakou starou stránku, kterou tady mám a třeba právě na té naší šabloně a můžu něco vymazat, můžu něco skovat, můžu to přeházet, ty sekce. Vlastně to funguje hodně podobně jako třeba tvorba newsletterů v e-mailu. Jo, já si tady vlastně chytím nějakou sekci a můžu ji přesunout dolů nebo nahoru. A můžu vlastně nějakou sekci skovat tady pomocí zakázat, nebo ji můžu skopírovat a vlastně si s tím hraju a skládám to jako takové kostky. Modrá sekce, to je ta přes celé, zelená sekce, ta je uprostřed nebo na středu a modrá a černá sekce. Jo, a takhle si to vlastně skládám. Můžu tady dávat prodejní tlačítka, kde vlastně potom je taky odkaz na ten SimpleShop vyloženě a tady mě to hodí na tu moji stránku. Jo, takže takhle já si vlastně můžu skládat prodejní stránku toho webu a jak jsem říkala, jednak je to lepší, protože se mi sbírají údaje o lidech, kteří navštívili tu prodejní stránku. Druhak je to super v tom, že je všechno u mě na webu, vypadá to, řekněme, důvěryhodněji a další, že já to všechno můžu jednoduše upravovat. Takže pokud teďka budu vlastně chtít třeba zrušit tady tu horní sekci, aby to bylo prodejka, vlastně, ze které mi člověk nemůže jednoduše utéct a překliknout se třeba na individuální lekce, tak já to můžu schovat. Jo, takže tady ty možnosti tady potom jsou a buď můžu prodávat jenom přes ten SimpleShop, absolutně bez webu, anebo můžu vlastně ten prodejní formulář vložit na svůj web. A pokud byste přemýšleli o tvorbě vlastního webu, tak máme šablonu pro lektorský web. Tady je vlastně ukázka v demo verzi, jak ten web v základu vypadá a jediné, co lektor po koupi té šablony dělá, je, že si vlastně takhle přetahuje ty čtverečky a mění si to. Změním si barvu, změním si fotku, změním si text. A nabízím jenom individuální a videokurs, skupinový lekce schovám, nebo tam budu mít těch obdélníčků 5 naopak. Jo, a
místo e-booku zdarma nabízím videokurs, přepíšu, předělám, nenabízím nic, schovám, vymažu. Chci to posunout výš, posunu, chci to posunout níž, posunu. A newsletter smažu, ten dělat nechci. Jo, a vlastně takhle si předělávám ten web, vyměním logo, přepíšu texty a přidám sem ještě YouTube a LinkedIn, smažu Facebook. A takhle já si vlastně můžu jet a tvořit prodejní stránky těch jednotlivých videokurzů, e-booků nebo čehokoliv dalšího.